Chtěli jste po mně, ať si jdu zahrát Flickr. Tady, když se světla zhasnou, tak se dějou velice, ale velice zlé věci. Musím se přiznat, že jsem si zkoušel jednu hru a nevím, jak je to možný při mojem štěstí, ale tu hru jsem vyhrál. Nebo spíš přežil. Hrál jsem za Alberta a odhadli jsme úplně celý evil tým. Každopádně uh, hlasujeme pro mapu a budou to asi kanály. Nechápu, proč je tady LGBT, prostě, že si můžu vybrat typ charakteru. Já si dám otazník. No počkat, už to funguje to vůbec, že to klikám. <laughs> Dobrý, kdo budeme a co budeme a jaký budeme? Sakra. Ne, já jsem evil. <laughs> Proč se krepatří do evil týmu? A mu kolem sebe ještě dolarovky. Naším teda úkolem je vyřadit celý good tým. Můžete mi napsat určitě teďka hnedka nějaký rady do komentářů, co a jak, protože to hrajou po samozřejmě a určitě se mezi váma najdou nějaký profíci, co to hrajou víc jak já, že určitě tady budu chybovat. <laughs> Ale jsem zvědavý, jak to dopadne, no. Dejte like, pokud chcete a příště to natočím s nějakým youtuberem. Oh, světla zhasny. Na zhasny? Zhasly. Hmm. Tady byla Sabrina. Vybral jsem Sabrinu, vůbec nevím, co jsem udělal. Grrr. Co když si to přidám jako do, do toho deníku? co se stane? Oh. Dobrý, přidal jsem si to. Já si budu při, přidávat své oběti. <laughs> Ale však se usmívá. Ty mi nepřijde jako mrtva, mi to přišlo jako, že docela chilluje. Kai. Oni se všichni opírají, jak kdyby prostě čilovali někde na pláži a usmívají se. A on se utopil, jo? Čau. <laughs> Ne, jestli tady neupravili ty kanály a ne, neudělali tady větší vodu, ne? Kouky koukají jenom vlasy. To se tam trošku topí. Ale Sabrina je good. Takže my máme vyřadit. <laughs> Týpek přišel. Mm, jako myslím si, že to upravili. Hele, vyřadili nějakého Codyho. Oh, nice, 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 nice. Sabrina zmizela, ona byla dobrá. Naším úkolem je teda, pokud dobře jsem četl, že máme vyřadit good team. To byl, to, to byl její denník, že tam má jako dvojče, ten koudy byly jí dvojče, takže ti pádem jsme vyřadili oba dva. A proč jsou tady všichni sekra? To už je prostě zbytek, jo. Je nás tady šest. A tady ten hádám, že patří do LGBT komunity. Alec. A -a Alec? Já myslím, že to je Alex nejdřív. On se tady přiznal, že je asasin, <laughs> je moje zabiják. A světla zasly. Zkusím tady. Zahrahu? Co, <laughs> co, co to je? Co to je za jméno? <laughs> Zahrada. Bude mi říkat zahrada. oh, někdo na mě útočil Je dobrá, takže tu budu hlasovat. Musíme ji vyhodit. On je medic, jo? Počkej, vážně? Mě zachránil? Já nevím, jestli tady je nějaký medic, jestli to tady existuje vůbec. Veronika je pod vodou. Z kanálu. Chudák. Utopila se. No, I projímes. Projímes. <laughs> to <I> promise. <laughs> Nevím, co to je sakra za jméno, ani jak se to vyslevuje. je <laughs> to parodie na Sáru. Eh, ne, bude mi říkat prostě zahrada. Zahrada obvinuje mě. <hým> ne. Sakra. Oni dají mě možná. Já možná teďka vyletím. Já jsem se prozradil. Oh, ale asi ahoj. <hým> Už letím. <hým> sakra. Jsem jenom duch. Co teď jako? Já jsem jako zemřel. A teď tu jako lítám jako duch. Kdo je sakra ještě se mnou v týmu? Já bych to rád zjistil, kdo jakoby je v evil týmu. Ona je detektiv. Takže ty dvě, Kimli a Zahrada, tak ty jsou spolu. Ty jsou Good, špion a detektiv. Sakra. Ona předtím psala, že, ta, že ten týpek, co mě vyhýloval, je evil. Měl jsem hlasovat pro něj, aby nevyhodili mě. <laughs> No jo, zabili ho. Chudák. Teď tu tady lítáme spolu, jako duchové. Co chceš? Hmm. Hmm, hmm, hmm. Jsme mrtví, no to je pravda. Chudák. Má duhový tričko. A oni ho chtějí vyhodit. Oh, oni vyhodili Nikolaje. <laughs> Vítej v mrtvém týmu. Jak ho přivítal, ne? tady. Dobře, tak ho pozdravím. Jo, on, tam má konec. Co? co se jako děje teď? Něco se děje. Kdo umře? Jsem rád, že má peníze pro duchy. Tak mi dej. Nikdo nezemřel? Hm. Počkat, takže oni budou vyhazovat týpka z LGBT komunity. A proč, proč Nikolaj mě tady líže? Oh, počkat. Ona se odpojila? Nebo kam zmizela zahrada? Hm. <laughs> prý... <taro> a, jak řekl, že ho, že ho prý vyhodit kvůli tomu, protože LGBT. Hele, umřela detektivka. No. Vyhráli jsme. Nevím jak, ale vyhráli jsme. Hm. Jsem detektiv a jsem holka? Hm. Zajímavý. Tak jo. Počkej, já jsem zahrada. <laughs> hm. Kdo by tady mohl být evil? Nevím, proč tady nějaká holka rozdává mafiny. A ježíš, flik, flik. Za chvilku někdo padne. Doufám, že to nebudu já. Jako detektiv jsem ještě nebyl, takže mě zajímá jako co se bude dít. Protože Kimli a Marley jsou good. Aha. Takže <laughs> Kimli je rozporcovaná někde v umyvadle. A co Marley? Počkej, to je holka? Já myslím, že to je kluk Marley. Sakra. <laughs> Podle mě Sabrina tady bude evil. Koky ten nadí, ona opejká muffin. On ho pálí. Co to co sakra děláš? <laughs> Ale dal bych si muffin. A tady týpek je docela jakože taky nenápadnej. Hmm. Koho budem hlasovat? Někoho, koho bych nečekal. Ty se moc hýbeš. Ale ona dělala ma mafiny. Nebo Rita? Já nevím. Vypadá to hnusně, tak nevím, jestli to je holka nebo kluk. Vypadá to kluk, ale jméno má holčičí. Snad nevyhodí mě. Nice, Rita. Bye bye. Sakra, Rita byla špion. Myslíte, že Sabrina s tím muffinem je fakt evil? Flick, flick, ne, prosím, já nechci zemřít. Už je mám. Ne, já jsem vážně umřel. Ach jo. Už vidím, jak lítám, jak lítá moje jméno. No jo. Sorry, že jsem tě chtěl zabít. Rito. <laughs> Ty je vás, mě možná udusili v posteli, koukám. Krása. No jo, já si myslím, že Evil Team tady vyhraje. Každopádně se tady s váma rozloučím. Budu rád za všechny rady, co mi dáte do komentářů. Možná natočíme druhý díl. A jsem rád, že moji první hru, kterou jsem netočil, jsem vyhrál a druhou hru vlastně, kterou jsem točil taky, protože jsem byl Evil Team. <laughs> no nic, víte si krásně, dejte mi follow na Instagram a u dalšího videa čus, čus, čus.